ahoj. Už sice natáčím takhle rychle po sobě, protože já začínám s YouTube účtem, tak to zkouším, že jo. A tak chci natočit hezký jakože video na mýho křečka. Jmenuje se Richie a mám ho moc ráda. Jo. Richie, stávej. Tady si ho vyndáme. Podívejte se tam. To je on. On je hrozně hodný křeček. Je to nějaký křeček medvědí nebo co? Když tak do komentářů mi napište. A my nevíme, co je to za křečka. Asi je to kříženeček. Víš, že jsi kříženeček. No. A chci natočit, jak šlape v kouli. Šlapej. Nyní dostal k narozkám, který má 1. září. Tak dostal dárek v podobě kuličky na šlapání. Tudy, kryčku. Richie, pojď. Tak děkuju za zhlédnutí, jestli se vám zdá roztomilý, tak dejte like a čus bus autobus.